No přátelé, když už, když už, nic, tak se oktagonu opravdu bohužel povedla zase poměrně dost kontroverzní záležitost, za kterou si můžou částečně oni sami. Ale z názvu videa jasně, o čem se budeme bavit, pojďme na to, tohle video nebude moc dlouhý, ale přesto prakticky budu oktagon obhajovat, ale mám tady pár poznámek. OK, začneme úplně jednoduše, ten zápasník, ani nevím pořádně, jak se jmenuje, to, že si nechal vytetovat údajně v mládí, jako nerozvážnost a hloupost, že si nechal vytetovat na biceps prostě Adolfa Hitlera, jako obličej, ono, co si budem povídat, to nemůže udělat fakt jakože inteligentní člověk, jo? Ať už to myslel jakkoliv, tak ideologie kolem Adolfa Hitlera a všechny tady tyhle věci... To prostě nejze nelze to absolutně nějak akceptovat a tolerovat, blablabla, bla, bla, nebudeme tady, nebudeme tady v tomhle videu eh, jakkoliv toho člověka prostě soudit, jo, nebo něco takového, nebo hrát si tady na buchy, jaký etický, nevím co, ale přece jenom je jasný a obzáž v dnešní době, že když si kdokoliv nechá tady tohle kamkoliv vytetovat, obzáž na poměrně viditelný, viditelný místo, tak musí čekat nějaký následky. Mně je asi dost líto jeho soupeře, který prostě na poslední chvíli takhle přišel o zápas. Ale, OK, obhajovat toho člověka absolutně nejde, jak ten člověk si zaslouží být, jak kdyby souzen. Myslím, myslím souzen jakože odsuzován prostě lidmi, protože, jak říkám, tohle fakt může udělat jenom idiot, nechat si něco takového vytetovat. A nebo samozřejmě to rasista, jo? a nebo ta nejhorší varianta, ta nejhorší možnost, že souhlasí s činy a s tím, co Adolf Hitler dělá, to je vůbec ta nejhorší možnost, takže budeme doufat jenom, že je to idiot. Ale to už nechme bejt, pojďme k oktagonu a to, proč ho chci alespoň nějak obhájit. Kamarádi, to, že se oktagon rozhodl, jak tady jak na tohle přišel, i hned vlastně zápas rušit a i hned se distancovat od toho zápasníka, od toho člověka, je absolutně pochopitelné a jako jediná adekvátní možnost. Já, když jsem četl komentáře na Facebooku tady k tomuto tématu, tak jsem se opět zhrozil, jak někteří lidé jsou schopní jako říct, ježiš Mariano, tak abyste se neposrali nebo něco takového. Prostě ne, obzvlášť v dnešní době to absolutně nejde ale řekneme si řekneme si ten, ten důvod, který je jako hlavní a zásadní, proč, proč se oktagon i hned zachoval tak jak se zachoval. A já musím podotknout, že prostě za mě se zachoval správně, je to jako jediná správná možnost se od tohoto člověka distancovat. Ale pojďme si říct tu jednoduchou, velice jednoduchou a zásadní věc, proč oktagon se takhle musel zachovat. Přátelé, věřte nebo ne, ale oktagon je světová nějaká organizace. Minimálně v Evropě opravdu oktagon je tak nějak známý, je v podvědomí nejenom v Česku, na Slovensku, ale i v ostatních státech. A když se nebo ne, tak oktagon tady v tom je opravdu velice dobrý. Za jak hodně krátkou dobu se dokázal vyšvihnout tato bojová organizace, bla, bla, bla. To prostě klobouk dolů. Jo, klobouk dolů před novotným a jeho kolegou, prostě tady tohle se jim povedlo neskutečně. A my můžeme být jako Češi a Slováci jako pišní, protože Není to žádné prvenství nebo něco takového, ale opravdu tato bojová organizace je obrovská. A prakticky je to můj názor, teďka co řeknu, ale myslím si, že pod těmi největšími organizacemi, že jako UFC a tak dále, tak pod těmi největšími je už potom OKTAGON. Ale na ty největší, jasně, že nemám, prostě, na rovinu. Třeba se pletu, třeba ne, to je nepodstatné. Co chci ale říct, si, že, a proč to vlastně říkám, ono je přátelé, přesně tenhle tohle ten důvod, proč se tak museli zachovat. Museli. Je úplně v pořádku, že peníze v tomto případě, pokud jde o organizaci, anebo všechny organizace bojových sportů, jakékoliv jiných sportů, čehokoliv, tak peníze jsou až na prvním místě, ale je to, je to, je to velice důležité. Je potřeba mít sponzory, je potřeba v tomto případě mít zápasníky, ty zápasníky z něčeho platit a x a x dalších věcí. Ta organizace je obrovský kolos, který, kde se prostě točou neskutečné peníze a je potřeba tam financovat tolik a tolik věcí, platit zaměstnance, jak už jsem říkal, ty zápasníky a teď všechno to okolo, jo, to, jak říkám, teďka Octagon TV a tak dále, to je zjednodušeně obrovský kolos, prostě obrovský kolos. No a jakákoliv špatná reklama se může právě podepsat na sponzorech a tím pádem na přístupu a ne přístupu, ale jakém, jakémkoliv točení peněz. Jo? Prostě oni si úplně jednoduše, tato organizace, ale prakticky jakákoliv jiná, si nemůže dovolit mít špatnou reklamu a to obzvlášť takhle špatnou reklamu v této době, přátelé. Aby oktagon byl spojovaný a by se o něm říkalo, že je tam člověk, který má prostě Adolfa Hitlera vytetovaný, prostě má vytetovanýho Adolfa Hitlera, jo? tím pádem asi s tím souhlasím, takže s tím souhlasí Oktagon. Nespleťte si to s tím, že Oktagon se bojí hejtu jako takovýho. Já si myslím, že to s tím nemá vůbec nic společného. Prostě hejt je svým způsobem taky nějaká reklama a hejt láká lidi víc. To negativní láká lidi a je tam větší sledovanost než to pozitivní. Jo, prostě hejtři jsou, vždycky byli, vždycky budou a vždycky, jsou jako poměrně žádání. Oni, oni prostě jsou potřeba, protože hater je více slyšet, ale hater vám vždycky půjde víc, víckrát na video, klikne na video, bude se dělat a tak dále. Z toho už máte jako peníze z reklam a tak dále. Prostě oni jsou potřeba. Jo. A co tím chci říct, že Oktagon se nebál toho, že by skrz nějakého blba s dostával hejt na sociálních sítích nebo něco takového, ale Oktagon se tak musel zachovat kvůli tomu obřímu koloběhu peněz a kvůli tomu, že díky tady tomu to by mohli přijít o spoustu sponzorů, mohli by jejich cena jako té společnosti by mohla zásadně klesnout, nebo ne zásadně, ale hodně by mohla klesnout. To si prostě Octagon nemůže dovolit. A přátelé, já ne, že bych do toho nějak viděl nebo něco takového, ale tohle je úplně jasné, že tohle je ta, ta zásadní věc. Samozřejmě, že potom... Omlouvám se? Samozřejmě, že potom právě jako Palo nebo Ondra Novotnej tam můžou mít nějaké svoje vlastní názory na tu danou věc, takže se mohli o to víc chtít zachovat tak, či onak, to je jasný. Jo, že to o to víc odsuzují, nebo naopak by řekli, ale tak je to blbec prostě, no tak na to nebudeme upozorňovat. Jo, třeba si mohli fakt říct jenom tohle, nebudeme na to upozorňovat a hotovo, ale opravdu o tom to není. Ten oktagon se tak musel zachovat kvůli, jak už jsem říkal, kvůli společnosti jako takové, kvůli přítoku penězům a tady tomu všemu. Je to úplně... Za prvé, já to schvaluji, je to jediná možná jako reakce a ten zápasník si za to může sám, no, A prakticky si podepsal jako Ortel jako sportovec, no, Jako jeho kariérní postup teďka může být jakýkoliv, on může být sebe, lepší, sebekvalitnější zápasník, ale otázka je, jestli si tu kérku nechá odstranit, což asi teda udělá, protože jinak si už asi neškrtne počítám, protože teďka fakt je v podvědomí díky této negativní věci. A je otázka, až si tu kérku nechá odstranit, jestli si ji je nechá odstranit, jak dál se k němu bude nejenom třeba OKTAGON, ale i jiný organizace, jak se k němu postaví. Jo? Protože ta nálepka už mu zůstane, bohužel, na pořád, obzvlášť takováhle nálepka. Jo? To není o tom, že udělal nějakou blbost, šlápl vedle, udělal pruser. Tohle, rozumíte, tohle já to nechci nějak blbě přirovnávat, jo? ale když udělá... Ale pes mi tady podává packu když uděláte nějakou hloupost, i třeba zásadnější, tak lidé si to pamatují, ale ono to od dřív nebo později vyšumí, odezní. Ale když zabijete člověka, chtě nechtě, když prostě někoho okradete a jste zloděj, máte ten štempl zloděje, tady takovéhle věci vám zůstanou na pořád. A to, že si necháte vytetovat Adolfa Hitlera, je přesně jedna z těch věcí. To vám zůstane na pořád. Prostě to už ten člověk už bude prakticky na pořád v 50% lidí brán jako fašista, nacista, buchví co ještě, a v druhé polovině lidí jako naprostý idiot. To prostě to tak je. Jo. No dejme tomu ve 48% takhle, ve 48% takhle a možná 4% ho budou brát třeba normálně, no, ale on si to nezaslouží. No, takže tak, to k tomu, přátelé. Díky moc, že jste koukali až sem. Napište na to váš názor, dejte lajky, like, zvonečky, tady tyhle kraviny, všechno znáte, odběr. A díky, mějte se pěkně, ahoj, čau.